Strana 41 slovní úloha 1 C. Tak si zakroužkujeme a přečteme. Z jednoho místa vyjeli dva cyklisté. Jeden jel průměrnou rychlostí 20 km za hodinu a druhý 8 km za hodinu. Po čtyřech hodinách byli od sebe vzdálení 48 km. Jeli stejným směrem nebo navzájem opačným směrem tak to si musíme trošku něco zabznamenat. Dva cyklisté, tak dobře, C. Jedna bude jeden cyklista, C2 bude druhý cyklista. Jeden je průměrnou rychlostí 20 km za hodinu a ten druhý, druhý, druhý tady. 8 km za hodinu. Po nějakých, jestli si dobře pamatuju, za hodinu čtyřech hodinách byli od sebe vzdáleni 48 km. Jeli stejným směrem nebo navzájem opačným, tak to vyzkoušíme. Tak tady ta linka bude silnice, tady je tam to místo, odkud vyrazili. Tak semhle sem pošleme cyklistu toho prvního a jede za hodinu. 20 km, takže za 4 hodiny, to bude 4 x 20, čili 80. Tak, tohle je to, co on ujede za 4 hodiny. No a opačným směrem pošleme druhého cyklistu. Ten jede pomaleji, takže to je 8 za hodinu, za 2, za 3, za 4. Takže 4 x 8 rovná se 32 a já už to vidím, protože kdyby jeli každý zvlášť, tak to musím dát dohromady, každý zvlášť to jedou, ale na opačnou stranu a musel bych to sečíst, 80 plus 32 a to je nějakých 112 km a to určitě neodpovídá těm 48. Tak dobře, takže na opačnou stranu asi nepojedou, takže nám zbývá že pojedou na tu stejnou stranu. Takže dobře, tenhle ten se už na tu jednu stranu vydal a teďka tady toho cyklistu otočíme a pojede na tu samou stranu. Takže 8, dejme tomu 16, takhle, takhle, po těch 8 a jak jsem počítal předtím, 4 x 8 rovná se 32. Tak, a já mám toho tady a toho mám tady. No a tady teďka, jak je rozdíl mezi nimi? 80 minus 32 a už to tady vidím, bez 30, 50, bez 248. takže to je ono, to je ono. Jeli stejným směrem. Tak, podíváme se, Mm -hmm, tak tady to je. 48, i tady je to opačné ano, cyklisté vyjeli stejným směrem. Docela zajímavá slovní úloha. No, ono se to dalo i bez toho omylu na opačnou stranu, protože když to je 48, je to vidět, že to je malé číslo, že se asi tam očítalo, ale pro jistotu jsme si to všechno pěkně ukázali, aby to bylo úplně jasné.